Ahoj, děti! Dnes se podíváme na stranu, která je nadepsaná R5. Začneme prvním cvičením. Vy přečtete zadání. Já chvíli počkám. Slyším, že jste přečetli. Přečti sloupce. Ve sloupečku první slovo to zvládáme, ale ta spodní slova to je něco nového. Pojďme se podívat tady na to interaktivní cvičení, kde létá motýl. Tak nejdříve to horní slovo. Nadechněte se a všechna tři písmena na jednou. Myš. Dobře. Vidíte, tady to slovo je ještě jednou a k tomu je ještě jedna slabika. Takže malá bude myška. Výborně. Máme tady další. Tak to krátké slovo nahoře. Nádech. Dým. A malá bude. Dýmka. Ano. A poslední. Pár. A dolní slovo párky. Výborně. Tak příprava je za námi. Ještě jednou si to přečteme. Tady společně ty sloupečky. Zkuste dupnout na tu první slabiku hlasem. Myš. A teď dupneme. Myška. Ta je tady namalovaná. Druhý sloupeček. Dým a tady je dýmka. Výborně. Třetí sloupeček, pár, párky. A ty máme na obrázku zde. Výborně. Tak já si myslím, že můžeme přejít i k tomuto cvičení. Pozor, bude vám to utíkat. myš? Myška. Dím. Dímka. pár. Párky. A myš už tady byla. Podíváme se ještě na další interaktivní cvičení. Tak tady máme to zvířátko, o kterém jsme četli. Prosím vás, řekněte si slovo celé a teď mi ho rozdělte na slabiky. A já je budu hledat. Myš K, výborně. Další. Dím, K. Pár K. No a něco nového. Dárky. výborně dál k šiš k máte to tady napsáno Mhm uh -huh. poš ta. No, a co je tohleto? Aha. Kap. Sa. No, také se tomu říká raketa tenisová, ale hovorově se tomu říká spíš pálka, jo? Pálka. Maš. Le. A ještě něco? Ne. To je všechno. Agátka nás chválí. Jsme dobří. No a závěrem, závěrem si ta nová slova přečteme malým písmem. Ano. No a když čteme tohle, tak to čteme pořádku. Tak jedeme. Myš. Dým. Pár. A druhý řádek těch nových slov. Nádech. Myška. Dýmka. Párky. Výborně. Já si myslím, že jsme udělali velice dobrý první krok k tomu, abyste zvládli tato nová obtížná slova.